Tak dobrý večer. Je potřeba ten mikrofon? Ano. Fakt? A děkoval už jsem Irence, že tady můžu být, protože ono za chvilku pochopíte, proč děkuju. Jen vlastně jsem nadšený, když se vlastně v takovémhle cípu republiky děje něco takhle velkolepýho. Myslím si, že dávat lidi dohromady, vylaďovat se na těch složitých tématech je možná to nejdůležitější, co prostě v této složité době bychom měli dělat. A vlastně mě těší, že je to takový ženský sraz, protože já nějak na vás spolíhám. Já spolíhám na děti a na ženy, že prostě popravíte určitý věci, které je třeba prostě opravit. A nějak jsem na to i zvyklý, asi vzhledem k těm tématům, kterým se věnuju, že vlastně mě za ty leta, co lezu před lidi, tak ubejvají chlapy v místnostech a přibývají ženy, že vlastně ani nejsem překvapený. Ale je to jenom takový jako potěšující vlastně, že tady v takovémhle cípu se něco tak velkolepýho děje a že je tady tolik žen. Já chci mluvit s váma o lokalizaci, o tom, proč si myslím, že bychom měli začít žít tam, kde dnes většina z nás bydlí a proč si myslím, že je to jedna z nejdůležitějších věcí, která se musí stát. A proto mě i zajímá, kdo je, Irenka říkala 80%, že jste prý místní. Mě zajímá, kdo sem došel pěšky, na kole nebo na koloběžce. A nebo třeba byl línej, ale mohl by dojít. Zvedněte ruku, kdo jste z takového blízka, že byste mohli dorazit fakt takhle snadno. A zvedněte to pořádně, ať vidím. Hodně. A tak to jako splývá, tak zvedněte ruce, kdo jste přijeli, kdo byste se sem nedostali bez auta. Hodně, děkuju. Tak, Martin mě tady nějak představoval. Já chci dneska vlastně mluvit o... No takhle, většina věcí, o kterých já mluvím, já je nějak jako musím žít, protože když jsem byl v první třídě, zapálil jsem svoji základku a dva dny jsem lhal o tom, že jsem to nebyl já, snažil jsem se to hodit na nějaký starší děti a samozřejmě se na to pak přišlo a já jsem dostal takovou sodovku, že mám vlastně celoživotní trauma ze lži a když teda lezu před lidi, tak já musím mluvit o nějakých svých věcech. Takže já tady mám dneska, jsem spočítal 57, což je... Pardon, poslední tady v sobotu večer, 57 obrázků, ale můžu vás uklidnit, že to je 52 fotek, takže to jako odmačkám a mělo by to nějak ilustrovat to, co chci říct. A chci mluvit, vlastně já jsem z Lunchcrowna, nevím, jestli víte někde, kde je Lunchcrown, jsou to taky Sudety, akorát úplně jiný cíp. To znamená, že mám v sobě jistou vykořeněnost, protože moje rodina tam přišla v roce 45, takzvaně, kdo jste tady z kraje, možná to slovo taky znáte, zabírat v momentě, kdy prostě tam byla spousta volných nemovitostí. A teďka 8. 9. rok žiju v Praze Komořany, to je takovej jižní cíp, jestli někdo znáte Prahu, Modřany, Zbraslav, takovej ten panelákov, přestávací ghetto do velký míry, kde my se vlastně s rodinou snažíme tohle svým způsobem hackovat. Snažíme se vlastně mít otevřené dveře, aby k nám mohli proudit sousedi. My se snažíme ťukat na sousedy a snažíme se tam dělat spoustu vlastně věcí, které nám z té přespávárny dělají domov, protože my tam prostě žijeme se vším všudy. My tam pracujeme, my si tam zajišťujeme jídlo, zahradničíme, naše děti se tam vzdělávají, školu máme vlastně za rohem, takže jsme tam vlastně většinu času. A kdo jste zažili život v přespávacím ghetu, v nějakém satelitu městském, je tady někdo takovej, tak víte, že to je dva jenom, tak to neznáte, to vám přeju, že to neznáte. To je vlastně smutný, když jste tam obklopený prázdnýma barákama. My jsme měli minulý týden konferenci Zpátky k jídlu a vystupoval nám tam Dan Pitek, nevím, jestli ho znáte, Sedlák pod Milešovkou. A vykládal nám o své kampani na Senát. On se snažil nějak dostat do Senátu a říkal, že vymyslel to, že veme traktor a bude objíždět český venkov a tam bude prostě agitovat. A říkal, to byl nejdebilnější nápad, co já jsem kdy měl, protože na těch vesnicích nikdo přes den není. Oni ty lidi mají všichni ty auta, na zahrádkách už se pěstuje jenom trávník, jsou tam ty tuje, trampolíny a bazény a přes den oni jsou odjetí v nějakých fabrikách a přijíždějí jenom spát. Takže se to děje i na venkově, podle Dana Pitka, to, co vlastně se děje napříč naší zemí.
Tak, já se občas ještě napiju, jako já jak mám strach, tak mě vždycky vysychá, jo, tak se tím nenechte nějak rušit. No. Posledních 5 let, vlastně ještě dvě takové faktické informace, než půjdu do toho, tak jsem dřel na knize, která se jmenuje Dobrý život ve stínu konzumní společnosti, jak nahlídnutí před dveřma jsem si všim. A ta vyšla v lednu. Tam mě došla spousta věcí, které jsem vlastně ani nečekal, že by mě došly. Dozvěděl jsem se tam spoustu věcí, které jsem se ani dozvědět nechtěl. A tím, jak se živíme vlastně vydáváním knih, tak v červnu ještě jsme vydali tuhle tu knihu, Naše budoucnost je lokální, která vlastně pro mě byla jakoby tečkou za tím mým knižním projektem. Ta moje kniha má 640 stran, nebo kolik, myslím, jako tu fakt čest těm, kteří ji učtou. Tohle to je brožurka, ale díky této knížce já jsem pochopil, že vlastně nejdůležitější aspekt dobrého života, aristotelovsky dobrého života, to znamená života žitého v souladu se svým vnitřním nastavením, se svým okolím, kdy trávíte život děláním něčeho, co vás těší a co je druhým užitečné, jestli mi rozumíte, tak tím nejdůležitějším aspektem je právě to, že žijete tam, kde bydlíte, to, že jste obklopeni blízkými lidmi, to, že když něco potřebujete, můžete zaťukat, to, že nemusíte při jakýkoliv potřebě sedat do auta a volížit do nějakého marketu. A proto od června já vlastně, když mě někdo chce poslouchat, tak já mu vyprávím o lokalizaci. Tak jsem to vzal, tohleto téma, i vám dneska. A chci vám vyprávět o jednom zážitku, kde mě to definitivně docvaklo před 4 lety v Maroku. Pak bych se chtěl krátce zamyslet nad tím, proč my vlastně dneska bydlíme, kde se normálně dřív žilo. Jak je to vlastně možné, když to nedává smysl? Ono to totiž moc smysl nedává, když se zamyslíte nad tím, co my lidi potřebujeme, aby jsme byli šťastní. A pak chci říct vlastně na závěr dost podobnou jako dynamiku mám připravenou jako Bob s tím, že závěr by měl být, ono to je trošku temný, to téma, ale závěr mám velmi optimistický. Chci vám ukázat x příkladů té místní ekonomiky, která se vlastně děje. Je toho strašně moc a je to pro mě osobně obrovský zdroj naděje, že já občas upadnu do takového žalu, když sleduju střední proud, tak se pak musím podívat na ty okraje a tam se zaraduju. Tak vám chci udělat na závěr takovou krátkou exkurzi do těch okrajů společnosti. A myslím si, že tady v kraji, že tady i něco jako bude, jak znám Kubicovi a jak jsem se prošel po vašem náměstí, jak znám tady Manu. Už jsem tady vlastně jenom v této místnosti byl, nebo v této budově, tak vím, že budu mluvit o věcech, které znáte vlastně a žijete do určité míry. Tak máte sílu ještě teda? Můžu jít do toho? Jo? Kdyby to bylo nějaký nudný nebo něco, tak nějak dejte vědět, nebo... Když bych to tomu postavila, že to je jako její problém. Děkuju. Tak jo. Leden 2017, 18. Je takhle vlastně ještě kontext. Mám 2 dcery, dneska jim je 16, 11. Než byl covid, tak jsme se občas sebrali a na zimu jsme odjeli pryč. A při jednom z těch odjezdů byl právě leden 2018, jsme strávili, a takhle odjedem, někde si buď vyměníme nemovitosti, nebo jsme někde na farmě, kde pracujeme, nebo někde jsme v nějakém projektu, kde vlastně žijeme do velké míry tak, jak žijeme doma. Není to jako, že bychom někde cestovali, přejížděli z místa na místo. Takže tady jeho marocký městečko Mirlevt, 7000 obyvatel, leden 2018, byli jsme tenkrát na 6 týdnů. Takže že jo, my vydáváme knížky vlastně na dálku, já jsem tam psal tu svoji bychli, děti tam pracovali do školy, měli nějaký projekty a nějak jsme tam prostě fungovali. A teď je to jedno z takových těch městeček, který určitě znáte vy, co jste přejeli Alpy, což většina z nás cestuje, tak všichni asi víme, jak to tam vypadá, když se přejedou Alpy a přijedete do těch italských městeček nebo na Balkán, na druhou stranu, do Španělska. Je to jedno z takových těch městeček, kde prostě vylezete, vyjdete ze dveří a máte tam tu pekárnu, zelináře, ovocnáře, masnu, vajíčka,
Olivy, kavárničku, restauraci, coworkingový centrum třeba i v Maroku, nevím, ale zubaře místního, školku, prostě všechno máte v dochozí vzdálenosti. Víte, o čem mluvím? Pár fotek, jo, už to začíná. Jo, pardon, tady ještě, jen jsem chtěl říct, že já jsem se to připravoval nějak dneska ráno, takže ani nevím, co tam pořádně mám, ale jen chci říct, jak hekujem ten, vlastně žijeme v přespávacím ghetu, takže tam vlastně nemáme tu infrastrukturu, takže děláme občas tyhle ty podivné věci, paneláková temná chodba, kde vlastně nechcete bejt, tak tam už dvakrát se nám podařilo před covidem vytáhnout stoly, každý si tam přinese svý jídlo a vlastně tam spolu večeříme se sousedama. Je to neuvěřitelně zbližující. A já jsem v panelákový kontext, takže kdo žijete v nějakém domečku, tak si představte, že to děláte na ulici třeba. Což jsme dělali minulou sobotu, děláme sousedský slavnosti pravidelně. Tohle jsou mý dcery, Valerie, Valentína, ty pravidelně si trénují kapitalismus na prodeji palačinek a Týnka si rozjela teďka podnik na náramky a na šperky, tak tam prostě prodávají. Takže to snažíme nějak žít. A zpátky do toho Medleftu, jen mrkněte, prostě vyjdete z baráku. Jo, tržiště jsem vlastně nezmínil. Kromě těch různých krámků, prostě na každém kroku nějaký čerstvý prostě potraviny. Čerstvý chleba. Jako neuvěřitelný systém, že fakt nemusíte ujít víc než 50 metrů a máte tam vždycky čerstvý chleba od rána do večera, který vlastně fakt se peče vždycky jako někde za rohem. Není to žádný rozpékaný polotovár, není to Penám, je to prostě nějaký místní Muhammed. Jak my tady jako si tleskáme v tom bezobalu a říkáme si, jo, to jsme objevili svět, tak tam je vlastně všechno bezobalu, všechno na váhu, do velký míry fakt jako místní věci. Jo, zelenina, vajíčka, olivy, to jsem říkal. Tohle je takový místní bizár, jako my máme ty kapry, tak oni mají, jako jdete si koupit kuřecí, tak prostě jdete pro kuře tam před váma prostě. Ale myslím si, že je to důležitý, že si pak víc vážíte toho, že tam něco muselo umřít pro to, abyste se mohli najíst. To je taky hezký, ne? Vajíčka prostě vám naberou sléva na kosmetika, drogerie nějaká. Tady pro Zuzku tady speciálně obrázek. No a když to možná vrátím, komu se nelíbí ten displej, protože přeci jenom je to Afrika, je to Maroko, tak si představte, že jste někde v Itálii, tam ty věci jsou víceméně stejný, akorát vypadají trošku jinak. Tak komu vadí takový ten práh a tadyhle, že jo, tady, jak byl ten, tohle to je takový jako divočina trošku, vidíte tam ty, ale jde o tu podstatu, že když se rozhlídnete, tak vidíte, jak moc je to čerstvý, jak moc je to místní, že to není zpravidla něco, co prostě přiletěl někde z Nového Zélandu, jako u nás se prodává cibule třeba z Nového Zélandu, nevím, jestli víte. Většina je ještě bez pesticidů, samozřejmě bez těch obalů. Většina je organizovaná nebo dělaná sousedama pro sousedy. To znamená, že ta kvalita je maximální, protože když děláte něco pro souseda, tak ho jako neobelháte, tam nejde o zisk, tam jde o tu transakci, je to vlastně společenská událost, ta práce. Což je vlastně další pro mě strašně fascinující aspekt sledovat, že práce pro lidi tam není hákování, jako pro nás tady. To není, že sednou do auta, jedou někde do továrny, kde od pondělí do pátku, dělají něco nesmyslného výměnou za peníze, aby si pak o víkendu koupili nějakou náhražku života. Oni vylezou z toho svýho baráku, jdou na to svý pracoviště, a tam vlastně žijou. A ty děti tam kolem nich běhají, jako tady běhají děti, třeba vaši, vy jste si taky tak jako vytvořili vlastně podobně. A je to tvorba, je to smysl života, je to užitečný, je to vlastně důležitý prvek, na kterým stojí ta místní komunita. A samozřejmě je to zdroj živobytí. Mám tady jeden takovej model, kterým to chci zarámovat. Nevím, jestli znáte Dortový model ekonomiky. Ekonomka, která ho popsala, se jmenuje Hazel Hendersonová. A ten model vysvětluje, že se svýma potřebama vlastně můžeme jít do třech míst. Naši předkové chodili primárně do přírody, kde si natrhali, natočili, ulovili, sesbírali jídlo. A pak cokoliv potřebovali, tak si zajistili své pomocí v rámci širší rodiny nebo sousedské komunity. To byla a je naše přirozenost. To je to, kde nám je nejlíp. Jenomže tam, kde tyhle ty možnosti už nejsou, kde už není příroda,
není volně dostupná, je plná pesticidů, jezdí tam auta, kde jsem obklopený cizíma lidma, tak tam jsem už vlastně odkázaný na trh, na to, že si ty věci prostě musím nakupovat. A tyhle ty lidi v městečkách, jako byl Mirleft, nebo jakýkoliv, zase napiju, pardon. Takže zpátky k těmhle těm Mirleftům, možná Krásným Lipám do určitý míry, nevím. Spousta se toho sezbírá a získá v přírodě. Valná většina se toho vytvoří v rámci té sousedské nebo rodinné komunity. A když se něco kupuje, tak se to kupuje u známých. To znamená u těch sousedů. To je vlastně, řekl bych, podstata. Já se k tomu ještě vrátím. Když jste dál vlastně v roli toho, jak by řekla Simča, pozorovatele v těchto místech, tak zjistíte, že v těch místech nejsou kamiony, které by tam tahali takový ty, jak jezdíte asi do supermarketů, tak vidíte, co tam proudí těch kamionů, nebo pokud jezdíte do nějakých těch továren vydělávat ty peníze, tak taky vidíte, kolik kamionů přijíždí, odjíždí. Vidíte tam minimum aut, protože není potřeba odjíždět, protože máte všechno vlastně v dochozí vzdálenosti, cokoliv, co potřebujete. Teď pozor, nečernobílým, samozřejmě, že tam jsou auta. Možná tam projede nějaký kamion zbloudilej, ale není to takový ten modus, kdy si říkáte, co to je tohle, já prostě se dusím, chci utíct. Jo. Minimum CO2, minimum toxických látek, minimum spotřebované energie, minimum vyprodukovaných odpadů, minimum spotřebované vody. Vlastně, když byste to vzali ještě tou ekologickou linkou a snažili se přemýšlet o tom, jaký dopad to má. Na druhou stranu, když tam fakt si dáte ten komfort a jste tam nějaký ty týdny, tak si nemůžete nevšimnout, jak moc je to tam provázaný, jak moc ty lidi jsou vlastně spolu. Žádná osamělost, jak to tady padalo, žádný čumění do destičky nebo popíjení nějakého chlastu. To jste v arabské zemi, takže tam už vůbec tohle to nepatří, ale vidíte tam ty děti, jak tam běhají. Smečky, no tam běhají děti volně, ještě jak já jsem to zažíval. Jsou tam starý lidi společně s těma prostředníma a mladýma. Je to tam vlastně všechno namíchané. Ženy, muži, vlastně všechno dohromady. A vlastně cítíte takovou jako radost a klid. A teď já mluvím o Maroku, ale jeďte do té Itálie, jeďte do Španělska, jeďte do Řecka, jeďte na Balkán. A je to to samý. Když o tom přemýšlíte, teď trošku teorie, můžu, máte sílu, tak zjistíte, že aby to tak mohlo být, aby bylo možné žít, kde bydlíte, tak potřebujete infrastrukturu. Jako dobrý divadlo potřebuje dobrý kulisy. Můžete, když je někdo expert, profík, tak dokáže zahrát dobrý divadlo možná i bez kulis. Ale obecně si myslím, že potřebujete mít tu infrastrukturu, aby ty věci se prostě děly. To znamená, za prvý potřebujete mít doma možnost práce a obživy. To znamená tržnici, dílny, obchody, opravny, pro nás, co ťukáme na počítačích, tak nějaký coworkingový centrum, komunitní centra a cokoliv jiného, co vám umožní si obživu zajistit doma, tak abyste mohli dělat ideálně, co vás těší, co je druhým užitečné, abyste nemuseli odjíždět někde hákovat. Potřebujete mít možnosti si v dochozí vzdálenosti koupit ty základní věci, které potřebujete. Za třetí, čím víc míst a aktivit k interakci, já tady mám kavárny, lavičky, zkuste si to představovat, jak my pořádáme ty slavnosti různý, nebo takovýhle sešlosti. Vlastně jak cokoliv, kde do sebe lidi narazej a vlastně vzniká tam ta interakce, s který pak plynou vazby, tak to se počítá tržnice, hřiště, zastávky veřejné dopravy, náměstíčka, vnitrobloky, pak mimo město rybníky, řeky, v tom Maroku pláž třeba, les. Vlastně kdekoliv vy někde potkáte toho člověka. To znamená cokoliv, co není silnice, na který sedíte v autě obaleným v plechu. Bez toho, že byste měli vůbec nějakou šanci někoho potkat. Volně dostupná příroda je velmi důležitá. Taky zajímavý, byli jsme v létě teďka s holandskýma kamarádama. Žijou 20 minut od Hágu. To jsou lidi, na kterých já si uvědomuji, jaký dar my tady máme v naší zemi. Jo, že já nevím, vy tady, kdo jste z kraje, tak je to úplně jasný, že jo? Ale i my v Praze máme vlastně za barákem přírodu. Oni říkali, že jim to trvá hodinu, když chtějí jet do nějakého vlastně jako lesa.
poprvé v životě s náma houbařili třeba. Nebo ostružiny, když jsme se bavili o ostružinách. Říkali, jo, to známe, to máme v supermarketu. Tak to já si vždycky uvědomím, že vlastně je tady na čem stavět. Vzdělávací infrastruktura je velmi důležitá, aby si děti mohly dojít pěšky do té školky, školy, nebo aby my jsme teda, pokud je ještě doprovázíme, pokud jsou v tom věku, jako opak toho rozvážení, jestli to někdo zažíváte, nebo jste zažili, což je vlastně jako peklo, když se stanete takovým tím osobním asistentem toho dítěte a vlastně do školy, ze školy, pak vyzvednout na kroužky, pondělí kroužek, ještě pokud jste ty výkonový rodiče, který vlastně movití třeba i že na to i máte, tak prostě pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek rozvážíte ty děti po těch kroužcích, vyplazený jazyk, zničený, tak tohle je prostě, kdo jste to zažili? Kdo máte možnost, že ty děti chodí pěšky, nebo na kole, nebo na koloběžce, nebo nějak máte možnost se sousedama spojit síly, že prostě ty děti jedou spolu, tak to je dar. A pak volná půda, zahrady, sady, tak aby ti z nás, který tíhneme k pěstování, tak aby jsme si mohli obstarat jídlo vlastníma rukama. Je tady někdo, kdo si umí obstarat jídlo sám? Do určitý míry, aspoň, že zahraničíte trošku, prosím, zvedněte. Ať mám, jo, děkuju. A je tady někdo, kdo hospodaří i ve velkým, jakože pole? Takže zahrádky. Takže infrastruktura je začátek. Totiž, máte teď ještě sílu? Teď je to důležitý. Čím víc ty infrastruktury, tím víc, já už jsem to říkal, tím víc interakcí, tím víc situací, kdy jeden potká druhýho. Když se potkáme, tak pokud jsou asociální, samozřejmě taky jako typy mezi náma, tak se jako vyhneme, ale většinou tam něco proběhne. A pokud se potkáváme opakovaně, tak tam začínají vznikat nějaký vazby, nějaká blízkost. Z blízkosti plyne důvěra, z důvěry plyne pocit bezpečí. Z pocitu bezpečí vzniká sociální kapitál. Když je sociální kapitál, tak my tady se zbavujeme té závislosti na tom trhu nahoře a začínáme fungovat dohromady. Jsme si ochotní pohlídat děcka, jsme si ochotní sdílet určitý věci, které si pak nemusíme kupovat a tak dále, a tak dále. Takže tohle vlastně je základ. Který možná ekonomicky, dobře pochopíte takový obrázek, posílali si to lidi na netu, vlastně to říká to, že když nakoupíte někde v Kauflandu nebo v Penny, tak posíláte peníze na nějaký anonymní offshore účet versus to, když nakoupíte tady u Many nebo u kohokoliv místního, tady v té kavárnici, co chodíme pít kafe, to jsou místní lidi, předpokládám, tak ty peníze zůstávají v obci. A pokud máte tu infrastrukturu, kdy ty peníze je možný zas utratit u dalších, tak vlastně všichni bohatnete. Ty peníze do určitý míry, často do velký, čím lepší infrastruktura, tak tím víc bohatneme spolu. A to ekonomicky. A o co víc se známe, o co víc jsme propletený, tak o to jsme bohatší i vztahově. Takže tam máme vlastně dva druhy bohatství. A když to pak vemete, na tohle není čas, ale stoupá kvalita života vlastně ve všech základních parametrech. Tohle můžu pak někde poslat, je to takový jako, no, tak. Tolik k Mirleftu a infrastruktuře mrňavého města. Uběhlo 6 týdnů, posunuli jsme se do února, my jsme se nějak dokodrcali na sever Maroka a teď jsme se měli pěšky dostat do Ceuty. Víte, co je Ceuta? To je jedna ze dvou španělských enkláv na severu Maroka, je to vlastně Evropa v Africe. A pro mě po těch 6 týdnech zhruba přijít do té Ceuty byla neuvěřitelná facka, kde mě to vlastně celý došlo. Ještě to všechno bylo tak jako znásobený tím, že bylo jedno z takových těch období, kdy máte pocit, že se počasí zbláznilo, protože 14 dní lilo, na Sahaře napadlo 40 cm sněhu tenkrát, na severu Maroka záplavy, na jihu Španělska záplavy, celý vlastně jako strašně jako dystopický. A teď, kdo jste tam byli, nebo kdo jste viděli obrázky, ono to občas proběhne, protože africký kluci to občas vemou útokem, takže se to k nám dostane do médií, tak vlastně ta Ceuta je opásaná takovým jako obrovským plotem s žiletkovejma drátama, rezatý to je, teď ho pršelo a tak dále. A teď všude postávají ty africký kluci.
A teď my tam jdeme, my čtyři s těma batuškama, s těma dvouma holkama a vlastně vám i dojde ta pevnost, do které vstupujeme, protože vytáhneme tu Evropskou unii a ty španělský celníci řeknou, jo, pojďte, oj. A teď ty chudáci z té Afriky tam vlastně stojí a dny, že jo, stanujou tam zničený, tak vám jako je to jako rána. A no, to víte, a už to nevysvětluju. Jenom jako kontext. Teď ubytovali jsme se v nějakém hotelu, šli jsme spát, bylo večer a bylo to ještě, já jsem se dlouho bránil, technická vlastně taky odbočka, Simonina odbočka, a dlouho jsem se bránil chytrýmu telefonu. Takže tohle ještě bylo v období, kdy jsem měl tlačítkový telefon se spotřebovaným kreditem, vlastně úplně jako odřízlý, ale objednali jsme si tam po mailu nějaký hotýlek, přišli jsme tam, ubytovali jsme se, šli jsme spát. Ráno jsme se probudili a já jsem dostal za úkol zajistit jídlo pro rodinu, nějaký chleba, tak jak to bývá na cestách dost často. Takže já poučen mám 6 týdnama v Maroku, jsem si myslel, protože jsme v Maroku stále, myslel jsem si, že teda vyběhnu z toho hotýlku a nějakých 50 metrů třeba maximálně bude nějaký krámek a teď to tam nakoupím a dáme si skvělou snídaně. 2 kiláky jsem šel po šílený silnici, kdo znáte Prahu, tak já to přirovnávám k Legerce, taková ta hustá magistrála, plná, taky tam z nějakého důvodu, jako my, milujou dieselový auta, takže mraky dieselových aut, teď pršelo, furt ještě pršelo, takže jdete, čucháte ten toxický smrad a furt doufáte, že bude ten pekář a furt nic, furt jdete, až prostě dojdete k Lidlu. Lidlu. Maroko, Španělsko a oni tam mají Lidl. Chápete to? Jo, takhle do tohohletoho Lidlu. No, říkajte, no tyjo, tak aspoň, jako tam něco budou mít. Takže vlezu dovnitř, s batuškem, jdu, jak jsem zvyklý vlastně v Maroku, že jo, takový, i když ty lidi neznáte, tak je to celý takový přátelský, prohodíte nějaký slova, koupíte, tak tady vlezu a teď za mnou běží takovej ten hlídač. A jakože, pane, nezlobte se, s batuškem tam nemůžete, to si musíte tady odevzdat. Už jste za zloděje. Tak odevzdáte batužek, musíte si vzít ten gigakoš, přestože jedete pro nějaký jako housky, tak si vezmete ten gigakoš a jedete. A teď samozřejmě začínáte míjet tyhle ty vlastně absurdní balíčky. To já jsem si všiml až dneska ráno. Tohle jsou je to vidět, že to jsou řekvičky. Podívejte. Produkt Izraele, balený de Friesem v Holandsku, poslaný do německé sítě v Španělsku v Africe. Tak si říkáte, no ty vole, tak to je teda síla. No a jdete dál a teď dorazíte k té sekci pečiva a teď jste vlastně doma. Z rozmraženého polotovaru všechno, 3x až 4x dražší, musíte si to vzít do mikroténového sáčku, vystát frontu u unavený pokladní s cizím přízvukem a dostanete ještě takovou tu dioxinovou účtenku. A 2 kilometry zpátky po Legerce. No, to byl takovej vlastně jako kontrast, že mě to tenkrát, přestože se v tom tématu pohybuju leta, tak tenkrát mám pocit, že mi to došlo. A jo, tohle je ono, no. Tohle ještě zbytek toho chleba marockýho a tadyhle rozmražený polotovar. Vypadalo tak jako k jídlu. A i vlastně to cítíte, že jestli jíte skutečný jídlo, jestli si pečete chleba, jestli si pěstujete zeleninu, tak víte, že když pak jíte průmyslový potraviny, tak to prostě poznáte, jak je to jako přibůstovaný tím cukrem a solí a takový ty dochucovadla. Tak říkáte, tyjo, co to je, tyjo, jsme doma. No. Tak mě to tenkrát dostalo, že jsem musel napsat blog 16 rozdílů. Ono tam, koho to zajímá, podívejte se, protože tam to bylo vlastně jedno vedle druhého. Taková ta osamělost, jdete po ulici, vidíte tam ty pejskaře jenom, nebo takový ty maminky prostě osamělý s kočárkem, přestože jsme byli ve Španělsku vlastně, nebo v Africe. O to vlastně silnější to bylo. A pro mě do dneška Ceuta je vlastně metafora našeho světa. A teď já mám pocit, kdo trošku jezdíte po České republice, po Slovensku taky, i když ne tolik, tak typický český město, já když přijdu na náměstí, proto jsem dneska, já jsem si obešel vaše náměstí a moc se mi líbí, že tady je spousta místních podniků. Nevím, jak moc to žije, přijde mi taky, že ve většině českých měst, já mám pocit, že někdo vyhlásil zákaz vycházení, že na náměstích je prostě vlastně jako prázdno a vídám tam tohleto, jo, tohle jsou nějaký směska fotele z Tišnova, jo, tak jsou tam banky, pojišťovny, různý second handy, tyhle ty mobiláři různý,
vietnamská všeho chuť, dost jako takový ty vietnamský překup. Lékárny. V mým rodném Lanškrouně třeba na náměstí jsou tři lékárny. Jo? Prostě malé město a jsou tam tři lékárny. To taky o nás něco říká, že jo? Proč tam jsou tři lékárny? Tohle jsem si teď vyfotil v Lanškrouně, taky tohle je obchod, určitá míra zkrachovalosti tam je vždycky. Tohle je obchod z mýho dětství, vlastně celou dobu donedávna se tam chodilo pro nějaký prostě látky jako berce, je to prostě zavřený. Vedle toho je hotel, kavárna Slávie, taky prostě dlouhodobě zavřený, zkrachovalý. Když je tam nějaký trh, trhy vlastně nejsou, tak je to trh místní, Španělsko, Afrika, Španělsko, Turecko, jo, takovýhle tenhle ten model. Není to, že by místní sedlák vlastně jezdil těch max 10 kilometrů třeba za váma z toho města, abyste si mohli koupit tu zeleninu. A vlastně zjistíte, že ten život je vlastně za městem. U toho Kauflandu, Lidlu, Albertu a Penny v mým rodném městě například. 10 000 obyvatel, malá díra a jsou tam 4 gigantický vlastně nákupní centra. A když to studujete, tak zjistíte, pro mě fascinující objev, zkusím to říct, nějak se pak podle toho tvařte, jestli mi rozumíte nebo ne, není třeba se mnou souhlasit. Přijde mi, že naši předci měli jedno centrum. Lidi na jich od Alp mají jedno centrum, kde vlastně slezou z toho baráku a už nějak fungují. My máme centra 3 a jedno pohyblivý. Protože, jestli si vzpomenete na tu pyramidu, jsme mnozí z nás obklopení cizíma lidma, daleko od svých pokrevních rodin, tak si nejsme schopní pomáhat. Proto musíme nakupovat. Protože nemáme tu místní infrastrukturu, tak jezdíme do těchto nákupních center. Máme nákupní centra. Ono se to tak jmenuje shopping center, nákupní centrum. Protože si musíme všechno koupit, nebo si toho musíme koupit opravdu hodně, nejsme už schopní si to udělat sami, své pomocí, nazbírat si to v přírodě, tak musíme hodně vydělat. Protože nemáme tu místní infrastrukturu, tak máme výrobní centra a kancelářský centra. Tak to je další vlastně centrum. My, co jsme z těch velkých měst, tak tam to vidíte, že na jedné straně máte to nákupní, pak máte to kancelářský nebo výrobní a pak máte to přespávací centrum. Což naše sídliště je typický přespávací centrum, který je postavený tak, aby tam lidi měli maximální soukromí a od pondělí do pátka tam nemuseli nikoho potkat a o víkendu odjet prostě pryč. Nákupní, vydělávací a přespávací centrum. A to čtvrtý, to mobilní, je automobil, protože je to tak jako v pytli všechno, tak to nedáte vlastně pěšky na koloběžce nebo na kole. Plus ještě žijeme v zemi, kde veřejná doprava dostala, jak to říct správně, my žijeme od roku 2018 bez automobilů z výzkumných důvodů a musím vám teda říct, že Jirenka by mohla vyprávět, jaký nervy se mnou zažila. Já jsem před týdnem začal zjišťovat, jak se sem dostanu a zjistil jsem, že se sem nedostanu. Tak jsem začal jančit, že teda Jirenko co? Nakonec mě zajistila jako Simča, že mě sem vzala, ale prostě z jedné díry se dostat do druhé díry, obzvlášť o víkendu, v Česku není možný. Kdo jste to někdy zkusil, tak prostě potřebujeme auto. V této zemi je 6 milionů, 6,2 milionů registrovaných automobilů. Kdo máte auto a někdy jste si spočítali, co vás to stojí, tak víte, jaký je to ještě větší tlak na to vydělávání. Kdo jste se zamysleli nad interakcí s ostatníma lidma, víte, jak je to oddělovat. Čiže když jste v plechu, tak maximálně na někoho začnete nadávat. Místo toho, že byste nazdar, jak se máš a to odpoledne se uvidíme, dáme kafčeho, tak to se neděje v autě, že jo, většinou. Takže to jsou ty vydělávací centra. Tohle jsou ty přespávací centra. Tohle je ale zajímavý obrázek. V tomhle žijeme my, v téhle krabici. Tohle není naše, my máme naše krabice za rohem. Ale oči otevírající pro mě věc je to, že tady dole, to je houby vidět tady, jak svítí, ale vidíte toho tam trošku, tak tady jsou vlastně garáže. Každý ten dům je podgarážovaný. To je jeden ze tří společných prostor. My nemáme žádný společný prostory, kde by lidi se mohli potkat. Všechno je soukromí. Soukromí předzahrádky. To znamená, společná je teda ta garáž. Společná je místnost. Máme místnost na odpadky. Popelnice mají svoji místnost. A pak máme chodby. Takový ty temný, jak tam vlastně jako to chcete prosportovat a být rychle v bytě. V tom Maroku, nebo v těch místech, kde je ta infrastruktura, tak tady
by byl jeden nebytový prostor vedle druhého. To znamená, že seběhnete dolů, otevřete si svoji zelinářství, seběhnete dolů, zubařskou ordinaci, coworkingový centrum, kavárničku a vlastně makáte z domova a lidi, který bydlejí kolem vás, můžou vlastně uspokojit své potřeby tam, kde žijou. A vedle toho mraky interakce, který vlastně sociální kapitál, bezpečí, děti běhají venku, starý lidi nejsou osamělí, nemusíte chlastat, nemusíte koukat na Facebook, vlastně žijete. Tak tohle mě přijde fakt oči otevírající. Dát si vedle sebe marockou budovu nebo italskou, v typickým italským malým městečku, ono se to mění i tam samozřejmě, a pak tu naší. No. A tohle je takový ten klasický fór, jak vlastně všichni od pondělí do pátku ty auta. Já takhle, ta přednáška je trošku z mýho pohledu, tak možná vám to úplně cizí, jak jsem z té Prahy, tak já mám možnost vlastně pozorovat v našem přespávacím ghetu trojí exodus. Od pondělí do pátku ráno šňůra automobilů, kde jeden automobil, jeden tatínek, doma zůstávají matky na mateřské dovolené plus několik z nás, který tam pracujeme z domova, večer se zase vracejí vyčerpaný a jsou tak unavený, že musí vytáhnout tu destičku a láhev červeného vína a to je vlastně pondělí až pátek. A pak, protože mají pocit toho promarněného času, tak je druhý exodus na víkend, se jede někde na vejlet, aby se to dohnalo s tím tatínkem, konečně si toho tatínka užít. Dost často se jezdí do nějakého akvaparku, skiparku, fanparku a jiného parku, kde se prodávají vstupenky a jízdenky, protože je to všechno vlastně takzvaně zkomodifikovaný. A třetí exodus je, když je dovča a svátky, což je taky zajímavý systém. Nevím, jestli kdo tu hru hrajete, kdo jste zaměstnán v zaměstnání? Většina, protože zaměstnání je dominantní forma obživy, tak většinou je to tak, že máte nějaký 4 až 5 týdnů dovolený, že jo? A teď, protože to je málo, 52 minus 4 nebo 5, je jako zatraceně málo, když se nad tím zamyslíte, tak když začne vlastně rok, tak koukáte, jak ono vlastně vyjdou ty svátky. Jestli to třeba vyjde na pondělí, na úterý, že se to dá zkombinovat. Ještě vy, co máte děti v systému, tak se těšíte nějaký ředitelský volno třeba, že bude jako den navíc. A to je vlastně strašně smutný. Zjistíte, že váš život, takový ten skutečný život, ten volný čas, kdy si dělám, co chci, tak je to jako 5-6 týdnů podle toho, jak to zrovna vyjde. A to si myslím, že taky může být důvod, proč to chtít hacknout. Když bych to měl shrnout, tak ten náš systém je vlastně postavený na tom, že si ty věci nemůžeme a neumíme už dneska udělat spolu nebo sami. Musíme je kupovat. Čím víc musíme kupovat, tím víc musíme vydělávat. Čím víc musíme vydělávat, tím spíš budeme odjíždět. Čím víc budeme odjíždět, tím spíš budeme obklopeni cizími lidmi, protože nebudu mít čas, nebudu mít nervy vlastně se tam prdět s nějakýma cizíma sousedama. Prostě jediný, na co mám sílu, je koukat do té destičky a strkat to víno třeba. A být obklopený cizíma lidma je latentní stres, je strach vypustit děcka a je osamělost. Osamělost mimochodem je tak toxická jako 15 vyholených cigaret denně, zjistili výzkumníci. Není to zdravý, není to dobrý, je to situace, Simča o tom mluvila vydatně, kdy vlastně saháte po takových těch vlastně svých závislostech, kdy je člověk osamělý, kdy koukáte do Facebooku, když je člověk sám, že jo? Nebo když saháte po flašce, kdy si dáváte cigárko, vy co kouříte, když tam něco chybí. No. A je to vlastně, tohle je myslím, že důležitá otázka. Jak jste na tom tady vy? Kdo máte v dochozí vzdálenosti opravdu blízkého člověka? Člověka, s kterým si může dát kavčo? Jo. To je, podívejte se zepředu. Tohle já nezažívám. Já tuhle otázku pokládám leta. Zkuste ty ruce zvednout pořádně. A je to člověk, který vám pučí vajíčko, pohlídá děcka, můžete se vyplakat na rameni. Fakt můžete? Ty jo, dívejte, to jsem ještě nezažil tohle. Stálo za to přijet. Já tuhle otázku pokládám leta na různých sešlostech a jsem zvyklý tak ze 100 lidí, že se zvedne třeba 5 rukou. To se vždycky chci rozbrečet, tak tady jako stálo za to přijet kvůli tomuhle. Protože tohle je naděje, tady se děje něco dobře. No, zatleskejte si. Malinko teorie ještě a půjdu dál. To, co se nám vlastně stalo, je něco, čemu se říká komodifikace života, čili komercializace. To, že vlastně jsme přišli o tyhle ty dvě patra.
ať už je nevidíme, nebo je vlivem reklamy považujeme za nemoderní, nebo máme pocit, že na to nemáme čas, protože ten život je nastavený jako krysí závodiště. Prostě náš život prošel komodifikací, to znamená, stali jsme se závislými na nakupování a tím pádem vydělávání. To je vlastně začátek. Tohle je taková vlastně, taky není moc na to čas, ale vlastně naši předci a naší přirozeností je žít v určitý míře soběstačnosti. To znamená, člověk použije to, co má, když to nemá, tak si to vyrobí, nebo si to půjčí, nebo si to opraví a tak dále a tak dále. Funguje v těch prvních dvou patrech pyramidy. To znamená, že nemusí tolik nakupovat, nemusí tolik vydělávat, může být daleko víc doma, obklopený svýma blízkýma lidma. Každý z nás jsme, možná vy tady na venkově míň než my v těch velkoměstech, jsme terčem 4 až 10 000 reklamních sdělení denně. Většina z těch sdělení, reklamních a mediálních, nám podsouvá konzum jako smysl našeho života a řešení našich problémů. Takže logicky se stane to, že my máme pocit, že toho potřebujeme milionkrát víc, než bychom potřebovali před 10, 20, 30 lety, a že vlastně něco, co jsem měl na sobě dvakrát, tyhle, to už je starý, ne? Už nebudu nosit, jo, počítač. Krásný příklad jsou technologie typu iPhone. Přicházejí s tím každý rok, víte o tom, že jo? Každý rok, když přijdu s novým iPhonem, tak ten starý už je mimo. To už je starý, už byste to měli vyhodit a koupit si novej. Takže je tam spousta takových neviditelných věcí, které působí to, že my najednou máme pocit, že spoustu věcí potřebujeme, o kterých jsme včera ještě nevěděli, že tím pádem si na to musíme vydělat a koupit, protože to je ten vlastně jediný způsob, jak si ty věci obstarat. Ivan Iljič, rakouský filozof, mluvil o komodifikaci jako o něčem, co redukuje život na produkci a spotřebu a vede k zásadní ztrátě svobody. Což je zajímavý ve společnosti, která na svobodě staví. Zkuste o tom přemýšlet nebo vygooglovat si jeho práci, velmi, velmi zajímavý pán. Tak. Máte ještě sílu? Já vůbec nevím, kolik je. Já mám nějakou ještě tady teorii. A tou teorií se potřebuji propracovat k tím hezkým věcem. No, totiž tohle je důležitý, tohle, co chci říct. Co urychluje komodifikaci, je takzvaný fenomén Walmartu. Walmart asi všichni víte, největší supermarketová korporace světa, podle příjmu je to dokonce největší korporace světa. A fenomén Walmartu, v angličtině Walmart Effect, taky zkuste dogooglovat, je to pro mě fascinující, popisuje situaci, kdy Walmart otevírá pobočku na malým, nebo řekněme středně velkým americkém městě. Strategie je zpravidla taková, že snížejí ceny pod úroveň místních podnikatelů, tím získají zákazníky a protože to trvá dlouho, mají sílu, tak je nechají vyhladovět, až začnou odumírat ty místní podnikatelé a Walmart tím pádem získává lacinou pracovní sílu. A kdo Walmart znáte, víte, že platí na úrovni minimálních mezd nebo spíš pod, takže je to vlastně jako výhodný, až ale uběhne v průměru 20 až 30 let, kdy už vlastně tam ani nemá kdo nakupovat, protože ty lidi vlastně jak vydělávají v tom Walmartu za ty minimální ceny, všichni nakupují vlastně jenom tam, tak už je to celý takový jako vybydlený, unavený, že oni vlastně tu pobočku zavírají a odcházejí. A to je něco, co tady vlastně začalo probíhat v 90. letech. Chci tím říct, že kdykoliv a je v Česku pár moudrých starostů, kteří si tohleto uvědomují. Pro mě příklad třeba Litomyšl, kdo to město znáte, tak tam dlouhou dobu dbali na to, aby tam měli jenom takovou tu dřevěnou bylu. Teď mám pocit, že tam pouštějí Lidl. Když jdete po náměstí, tak máte pocit, že jste někde v jižní Itálii. Byli jste tam někdo? Tak je to takový to jako, máme tam kamarádku, takže jdeme s tou kamarádkou a ahoj, jak se máš, uvidíme se odpoledne, co kavčo, pojď tady pro chleba, tady dáme zeleninu, železářství prostě, všichni vlastně jako místní. Takže jenom pozor, pozor na to, tohle je vlastně jako pro mě fascinující fenomén, neviditelný, myslím, že to je jako velká slepá skvrna, protože když jedete českou krajinou, tak vidíte, že to je prostě jenom Penny, Lidl, Kaufland, jak se všichni jmenujou. A že vlastně jako důsledkem této koncentrace, toho vlastně odsávání zdrojů,
Protože tohle je přesně to, kdy vy posíláte peníze na nějaký offshoreový anonymní účty, ty peníze nezůstávají doma, ale posíláte je pryč, tak důsledkem je ekonomická a vztahová chudoba. A parametry života jdou dolů a ten ekologický aspekt, který jsem maličko zmiňoval, jenom si představte to, že musíte vydržovat ty 4 centra oproti jednomu. Jako co tam všechno je za CO2, vodu, energie, odpady. Uvědomte si to, že musíte mít nákupák, musíte mít ty kancelářské prostory, přespávací geta, kde vlastně ani nejste, jenom tam chodíte spát, a pak ty automobily dost často. Je tady někdo, kdo má v rodině víc než jedno? Je tady někdo, kdo vědomě žije bez automobilu? Dva. No, to víte, no. Tak, když se nad tím zamyslíte, když bych se měl pokusit o nějakou tečku, tak logickým důsledkem tohohle toho, 4 centra, vlastně jedete, výkonová společnost, musíte to někam dotáhnout, nemůžete jen tak být, musíte mít v naší společnosti. A čím víc máte, tím víc jste. Ty, co mají hodně, jsou někdo, a ty, co mají míň, tak jsou nikdo. Takže jedete. Logickým důsledkem je, že jsme uhnaný, prázdný, osamělý, to jsem tady několikrát opakoval v Simča taky, čumíte do těch destiček daleko víc, než byste tam čuměli, daleko víc. Všimli jste si, jak strašně se chlastá v téhle zemi? Já jsem žil 2 roky v Rusku a to jsem si myslel, že nemůže být hůř. V roce 2019 jsem se tam vrátil a vlastně jsem žasnul, jak se jim podařilo zamíst alkoholem. A pak vlastně se rozhlídnu po našich krajích a chci se zabít, protože to je jako neuvěřitelný. Zkuste se podívat na žebříčky. My jsme top 3, top 5 podle toho, jak se to počítá na světě. Jakože se tady chlastá opravdu hodně. Ale má to nějaký příčiny. Jsou to ty traumata, jsou to ty jesličky, ta konzumní osamělost. Nevím, to všechno dohromady. Že objevují se nerovnosti. Nerovnosti jsou obrovský problém. Na jedné straně geta bohatých, na druhé straně geta chudých. Čím víc se nám rozevřou tyhle ty nůžky, tím víc, o tom mluvil Bob, že jo? Tak o to víc se objevuje pocit nespravedlnosti, extremismu, skoukání po takových těch babiších, okamurech a takových těchhle těch jako mesiáších, který nás přišli spasit. Frustrace, naštvání. A samozřejmě nemoci jsou na vzestupu. Jo, autoimunní, cukrovka, obezita, srdce, cévy, úzkosti, deprese, závislosti, rakovina, to všechno stoupá. Tadyhle takovej, nechci teď je nejnižší bod prezentace, jo? Nebojte se. Byl Plotkin v knize Lidská duše a příroda, myslím se to jmenuje, ten to popsal jako patologicky adolescentní společnost. A říká, v současných západních a západem ovlivňovaných společnostech mnozí lidé dospělého věku, kromě nedostatku skutečné zralosti, trpí celou řadu adolescentních psychopatologií, ochrobující sociální nejistotou, zmatením identity, extrémní nízkou sebeúctou, malými nebo žádnými sociálními dovednostmi, narcisismem, nelítostnou chamtivostí, zabržděným morálním vývojem, opakovanými výbuchy fyzického násilí, posedlostí hmotnými statky, malými nebo žádnými schopnostmi pro intimní vztahy nebo empatii, drogovými závislostmi a emocionální otupělostí. Jenom jako, víte co, proč to čtu, proč to říkám, když je něco časté, lidská mysl to vyhodnotí jako normální a normální je ze své podstaty neviditelné. Proto si myslím, že je důležitý občas poodjet z našeho systému do nějakého úplně jiného. Proto já se snažím ty svý děti občas někam vytáhnout do nějakých těchto marok, protože mám pocit, že to tam najednou jako vidíte. A když to vidíte, tak víte, že už toho nechcete být součástí a mě to aspoň pak dává i vnitřní sílu v tom nebejt a vybudovat si nějakou subkulturu. Víc žít tam, kde bydlím. Tak se nezlobte, jestli tady někdo je v nějakém jako smutku a jestli jsem ten smutek třeba ještě prohloubil tímhletím. Teďka 3 důvody chci nabídnout ještě. Proč to tak je? Proč to teda? Nebo víte, tušíte, proč to tak je? Proč vlastně sakra do pytle nežijem tam, kde normálně bychom chtěli žít? Proč se trmácíme těma autama od pondělí do pátku někam hákovat, dělat nějaký blbosti, který často ani nevíme a pak si za to kupujeme nějaký ještě větší nesmysly a pak uhnaný někde pelášíme do nějakého akvaparku? Proč to tak je? Jak systém? To můžeme to hodit na systém. Role oběti. Je to pohodlný, což je jedna z věcí, která nám je těma 4 až 10 000 reklamními sděleními podsouvána, že by ten život měl být pohodlný, plný zážitků, plný radovánek.
A že tohle je ono, že jo? Protože radovánky jsou prostě na prodej a proto se na to prostě musí vydělat a jedeme v tom všichni, tak to prostě nevidím. Já chci nabídnout 3 důvody. Prvnímu říkám holokaust místních podniků. Když se kouknete do naší historie, tak si asi všichni z dějepisu vzpomenem, že po roce 39 jsme přišli, nevím přesně kolik těch lidí bylo, ale prakticky o všechny židovský místní podniky. Pěstitele, chovatele, obchodníky, prostě sousedy, který vlastně po roce 39 přestali existovat. V roce 45 těch lidí, protože jsem ze Sudet, tak to vím, bylo 3,5 milionu. Tak jsme přišli vlastně o všechny německý pěstitele, chovatele, trhovce, kavárníky, obchodníky, továrníky, vlastně škrtlí. Židovský škrtlí, německý škrtlí. Po roce 48 jsme začali přicházet o další, vzpomenete si, do roku 52 zmizela vlastně většina takových těch českých. A ty, co zůstali, tak museli být v nějakým tom kolchoze nebo vlastně však víte, jak to bylo. V 90. letech přišlo obrození, my jsme se nadchli, kdo jste tady starší, tak si možná vzpomenete, jak jsme začali podnikat. Byly ty různý krámky v těch kočárkárnách a různý budky a mraky malých podniků. Vzpomenete si na to někdo? Takový to ten prostě, jo, se podařilo, prostě komouši jsou pryč a teď už to bude jenom dobrý. No, puf, Walmart efekt přišel. Supermarkety s takovýma těma krásnýma okůrkama v tom igelitu, že jo, za 3,50, ty vole, se s tím nebudu patlat na té zahradě, přijdu si to koupit do toho Penny, že jo. A najednou se začaly na zahradách objevovat ty trávníky, lidi začali rušit králíky, tujky, protože že jo, najednou byli cizí lidé všude, tak se musím popásat těma tujkama. U nás v přespávacím ghetu jsou teďka populární plasty v plotech, takže jdete po ulici a ono je to plastový, že tam nevidíte, ještě než vyrostou ty tujky. A začaly krachovat tyhle ty drobní krámky, protože kdo jste někdy podnikal sám na sebe, kdo jste vedl nějaký místní podnik, tak víte, že to není vůbec žádná sranda. Zkusil jste si to někdo? Je to je docela dřina. No, tak to je jeden důvod. Druhý důvod je to, že jsme skočili na ten konzum, že jsme ho přijali jako náboženství. Vlastně jsme pochopili, nebo jsme uvěřili tomu, že radovánky rovná se radost. A radovánky, kdo to říkal? To říkal Bob nebo Simona s tím dopaminem. To je takový to kavčo, rychle nahoru. Svetřík novej, pokec s kámoškou, seskok padákem, aquapark. To mě natchne, že jo, to je skvělý. Ale rychle nabil, rychle pozbil. To jsou radovánky. My si myslíme, že to je radost. Radost je jiná. Radost je dlouhodobě kultivovaný pocit, který je produktem života v souladu, kdy já tvořím něco užitečného pro druhý, smysluplného pro mě, obklopený svojí smečkou. To je radost. To je to, co plyne z těch prvních dvou pater. Když si něco koupím, tak je to hop, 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 hop. Tak my jsme na tohle skočili. A vlastně žijeme dneska tak, jak to pojmenoval Tyler Durden z Klubu rváčů, kdy říká, chodíme do práce, která nás nebaví, aby jsme si koupili krámy, který nepotřebujeme, a tím se vyrovnali lidem, který vlastně nesnášíme. Tak to je vlastně náš modus. My se tomu zasmějeme takhle na nějaký tý přednášce, nebo když se koukáme na ten film, ale vlastně, já nevím, kdo, o kom to je tohle, ale jedeme v tom do určitý míry všichni. Jo. Tak to je důvod číslo 3. A důvod číslo, teda 2, kecám. Ten nejpodstatnější je to, čemu se říká ekonomická globalizace. Ve smyslu deregulace obchodu a financí s cílem umožnit firmám a bankám fungovat v celosvětovém měřítku. Ekonomická globalizace není mezinárodní spolupráce. Je to systém smluv o volném obchodu a institucí, který nadnárodnímu biznesu, velkým korporacím a bankám umožňují stěhovat biznis na lusknutí prstu podle toho, kde budou platit nejnižší daně, kde dostanou od státu nejvyšší subvence, kde dostanou zadarmo infrastrukturu, půdu, kde se stát zaručí, že nebude ochraňovat pracovníky a lidi a přírodu, kde prostě ten biznis vydělá nejvíc. Když se nad tím zamyslíte, tak vám nemůže nedojít to, co bylo nádherně vidět v tom covidu, jak ty malí museli být zavřený velmi často a ty velký byly vždycky otevřený. Továrny je vlastně museli jet, jak to možný, prostě spousta bla, ale když jste to četli mezi řádky, tak jste viděli, že je to tohleto. Protože oni, kdybychom je tady zavřeli, tak oni se přestěhujou, že jo, tam, kde můžou být otevřený. A my přijdeme o pracovní místa, protože my nic jiného nemáme. My nemáme tu místní infrastrukturu, takže máme ty velké fabriky, kde vlastně ty lidi hákujou. Ale Bob mluvil o tom, že ty velké fabriky se stejně za chvilku odstěhujou, takže my stejně budeme se za chvilku koumat, jak se vlastně budeme živit. A
Co je podstatný, myslím, je uvědomit si, že ten boj je nerovnej a že vůbec je to boj, že ty obrovský jsou vlastně, často jsou v daňových rájích, často nezaplatí ani korunu na daních, často mají mraky dotací, víte, teďka ty Babišovi různý, těch 140, že vyvinul nějaký chleba speciální a dostal 140 milionů v pytliku nějaký z rozmraženého polotovaru. No to se chcete rozbrečet, když pak vidíte drobného pekaře našeho Mareše tam, tak ten dostane nic, že jo? Ten prostě jako musí fičet, musí platit daně. Celý to funguje jako, jestli jste hráli v dětství takovou tu obíhanou, jak jsou ty židle, lidi kolem toho tančejí, když se pustí hudba, když se hudba vypne, musíte sednout. Tak tuhle tu obíhanou dneska hrajou státy, které se staly de facto rukojmíma na národního biznisu a obíhají a vždycky z toho kola někdo vypadne, protože předbíhají se jeden s druhým, kdo dá nižší daně, kdo dá víc těch subvencí, kdo vlastně bude míň ochraňovat tu přírodu. A to je vlastně pekelný systém, když se nad tím zamyslíte. A kromě toho je to ekologická katastrofa, to už tady párkrát padlo. Já tady mám asi dva příklady, jo, jenom v obrázek. Hele, tadyhle med, země původu, Česká republika, Uruguay, Argentina, Ukrajina, Mexiko, Moldavská republika. To je normálně z nějakého jako nákupáku. Zkuste si toho občas všímat, odkud jezděj věci. Jo. Asi víte, že český brambory jedou do Německa, německý jedou do Česka, český prasata do Německa, německý do Česka, že to prostě mraky těch kamionů na těch silnic jsou úplně zbytečný. Novozélandskou cibuli v Česku jsem zmiňoval. Nevím, jestli víte iPhone novej, protože se vyrábí na různých částech planety, tak když byste sečetli cestovní vzdálenost těch jednotlivých součástek, tak víte, kolik kilometrů ty součástky uletějí ještě předtím, než ten iPhone dosedne na regál? 804 tisíc kilometrů, to znamená země kouli ten iPhone oblítne 20krát, ještě předtím, než přijede třeba do New Yorku, kam si ho přiletějí Číňani koupit. Chápete to? CO2, všechny prasárny, všechny, jakoby ta výroba v té Bangladéši a různý prostě ty kovy v Africe. Nebo příklad, v Norsku se vylovějí ryby, letecky se pošlou do Číny, tam se vykostějí, tam odsud se pošlou do Indie zabalit a tam odsud se pošlou zpátky do Norska, letecky. Protože se to vyplatí, ten systém těch různých dotací a úlev, prostě se tomu konkrétnímu prodejci vyplatí. Systém ekologické globalizace. Co s tím? Už asi nestíhám, co? Tak já jenom rychle... Jdeme na to. Tak, tolik k příčinám. Infrastruktura, obzvlášť v této části světa, prostě 39., 45., 48., 90., fakt jako špatný. Jedna věc. Konzum, smysl života. Druhá věc. Třetí, ekonomická globalizace jako systém nadnárodních smluv a institucí, který umožňuje obrovským firmám stěhovat biznis s tím, že politici, i naši politici, to taky je vlastně podstatný, že spoustu věcí my nevyřešíme na národní úrovni, že potřebujeme jít do Bruselu, tam se musí zatlačit. Spousta věcí se fakt nevyřeší na národní úrovni. A problém je, jak vlastně se tam moc koncentruje u těch velikých, tak to je to podhoubí toho extremismu. To je to, proč tady máme populismus. To jest, pokud se zbavíme Babiše nebo Okamury nebo jiných, kteří přijdou po nich, tak se to stejně nevyřeší, pokud nezměníme ekonomický systém. My potřebujeme z ekonomické globalizace se posunout k ekonomické lokalizaci. Potřebujeme začít podporovat ty místní podniky, vytvořit systém a infrastrukturu tak, aby se jim začalo dařit, aby to nebylo s vyplazeným jazykem, prostě s vypětím všech sil. Tady je nějaký letáček za dveřma, kde je soupis toho, co se Babišovi podařilo. 130 tisíc zkrachovalých místních podniků teď za minulý období. Tak tohle prostě se nesmí dít, to se prostě týká každého z nás. Potřebujeme z filozofie posedlostí růstu se posunout k nerůstu, takzvanému, nevím, jestli jste to někdo slyšel, zkuste když tak vygooglovat, degrowth. Vlastně úplně jiná filozofie, kdy vlastně jde o dobrý život. Nejde o to, aby jsme neustále produkovali víc zisku, aby se víc a víc komercializovalo. A poslední důležitý bod, z cizích lidí se znova musí stát blízký. My prostě potřebujeme být obklopení, už jenom z podstaty lidství my potřebujeme být cítit, že jsme součástí smečky. A to nemluvím o té ekonomice, že s cizíma lidma si prostě nepomůžete. To prostě, ten člověk vám to nepůjčí, nezvěříte mu děcka, prostě je to naprd ten život.
No, takže naše budoucnost, dovoluji si tvrdit, musí být lokální, pokud má nějaká být. Stojíme na křižovatce, ale to chci jenom maličko krátce upozornit, kdy jedna cesta vede k té lokalizaci, k určitýmu návratu k tomu, kde jsme do určitý míry byli. Tím ale neříkám, že bychom měli přestat používat technologie, spolupracovat mezinárodně a tak dále. To je velmi důležitý. Většinu problémů, kterým čelíme, nevyřešíme prostě doma, ale musí se vyřešit mezinárodně. No a na druhý, ale v odbočce, je takzvaný technooptimismus, kdy my vlastně věříme, že klimatickou krizi vyřešíme tím, že budeme stahovat nějakýma strojema CO2, že zemědělství, budoucnost zemědělství je takový to pěstování v těch roztocích vevnitř, že vlastně vodu nemusíme vlastně hospodařit s vodou, protože si ji vyrobíme, když budeme bohatý. Budoucností dopravy jsou elektromobily, každý bude mít elektromobil, těch 6,2 dieselových se vymění za 8,5 ideálně elektrických a tak dále a tak dále. Dle mýho z cestí, myslím si, že je potřeba fakt lokalizovat s využitím těch technologií, ale ne spolíhat na to, že prostě budeme dál růst, dál prasit, dál budeme žít v tom odcizeném prostředí, v tom online prostoru ožralý a že to za nás vyřeší technologie, to si jako nemyslím. Takže pár příkladů té lokalizace, která už tady probíhá, jenom ji prostě propojit. Je to v několika oblastech. Potřebujeme se vrátit k jídlu, potřebujeme, aby jídlo bylo od tamtať, odkud jsme. Potřebujeme úplně jiný pohled na finance, potřebujeme místní podniky, potřebujeme energetickou soběstačnost, potřebujeme zapracovat na to, aby vznikaly komunity znovu, aby děti měly odpovídající vzdělání v místě bydliště, aby to nebyly takový ty ochočovací ústavy, o kterých se tady dneska mluvilo, ale aby to byly místa, kde ty děti se stanou tím, kým jsou. A aby jsme měli možnost vlastně v dochozí vzdálenosti mít i celostní vlastně medicínu. A teď pár příkladů s dovolením a tím končím. Potřebujeme znovu obnovit trhy. A trhama myslím takový ty místní, kde místní sedláci jezdějí za těma místníma lidma a kde vlastně místní lidi můžou nabídnout svý výrobky. Neměl by to být další Kaufland. V obrovskou naději já spatřuju v takové té vlně teďka posledních 5-6 let bezobalových krámů. Pro mě je to rok 39 znovu obrození toho místního hokynáře, toho krámu, kde ty lidi se potkávají, kde prostě si chodí pro jídlo v každé obci, v každý čtvrti. KPZky, nevím, jestli znáte, tohle je pro městský lidi, komunitou podporované zemědělství, kdy se spojí pár sousedů a najdou si nějakého dodavatele napřímo a ten jim prostě vozí jídlo. Velkonákupy jsme občas dělali, to je to, že se spojíte se sousedama, uděláte velkou objednávku do Probia třeba a přivezou vám několik 25-kilových pytlů mouky, čočky, zrní, oříšků. Přijdou sousedi a ty to doma rozvažujete třeba. Tak to je jako bordel, jak blázen, děti tam lítají, psi tam lítají, ale je to skvělá záminka být spolu a vlastně snížíte náklady na dopravu, celý je to takový vlastně jako správnější. Spolkové obchody, to je něco, co tady bylo za první republiky, družstevní. My jsme spolu založili první v Praze, jmenuje se Obživa a je to obchod, který vlastní všichni, kdo v něm nakupují, i ti, kteří do něj dodávají. Zajímavý taky, když tak mrkněte. Myslím si, že se znovu potřebujeme vrátit k tomu, co dělali naše babičky. To znamená, Finsko, Bob to říkal, taky žijeme v části světa, kde půl roku nic moc neroste. A vy tady obzvlášť ještě možná víc tady na severu. Takže když něco je, tak je potřeba to zavařit, usušit, zamrazit, sfermentovat, prostě nějak konzervovat. Myslím si, že potřebujeme navázat. Máme tady obrovskou, dlouhou tradici zahradničení, kterou na západ od Aše lidi, kteří o tom něco vědějí, tak tady obdivují a závidějí námi. Tak prostě navažme na to. Tam, kde jsou trávníky a tujky, tak dejme tam zase zpátky ty rajčata, okurky a něco, co prostě nám přinese jídlo a co i dětem ukáže, odkud to jídlo je. Slavnosti, jarmarky, tyhle ty různé sešlosti, vlastně jakákoliv vlastně záminka propojit lidi se prostě počítá. Alternativní školy a školky, to je už o tom tady bylo řečeno dost. Jo, že rodiče, kteří se probouzejí, zjišťují a nechtějí už dát děti do ochočovacího systému, kterým jsme prošli my, tak dost často právě sedají do auta a vezou to dítě někde úplně jako do pytle. A co to je za život potom, když to dítě rozvážíte? To prostě nejde. Proto
si myslím, že Montessori, Waldorf, Sudbury, a děje se toho strašně moc, kdo se v tom pohybujete, víte co, za posledních 10 let se tady objevilo alternativní škol, to je prostě obrovský zdroj naděje. Líbila se mi teďka, to už je jen takový konkrétní nápad, z Chebu, tam mají komunitní pec, kam můžete prostě přijít si upít pizzu nebo chleba a zase je to jako, je Zuzi, ahoj, jak se máš, prostě narazíte tam na ty sousedy, není to jako, že každý má tu svoji troubičku doma, fičí si tam ten svůj chlebík, tak hezký. A místní měny v Kyjově teďka v covidu vlastně se rozhodli zkusit zaexperimentovat s místní měnou, což je vlastně, kdo to znáte, nástroj, který propojuje místní lidi s místníma obchodníkama, ty peníze už z té podstaty prostě zůstávají doma. Nádherná věc, velká naděje. Ekovesnice, nevím, jestli jste slyšeli, to je vlastně autonomní ekonomický systém se vším všudy. U nás vzniká první, Země souznění se jmenujou, Země souznění CZ, když tak se mrkněte. Jinak to tady nemáme, ale zase na západ od Aše je toho 3 prdky. Takže obrovská inspirace a děje se to a dít se to bude. No a když bych se měl pokusit o závěr, tak si myslím, že čím tohleto je zodpovědnost za selhání klimatu, co se týče států, USA, Evropská unie, zbytek Evropy, zbytek bohatých zemí a chudý země, tak chci říct jenom čím víc budeme lokalizovat, tím víc snížíme dopady skleníkových plynů, drancování přírody, že vlastně ten ekologický dopad je obrovský. Pak nevím, jestli víte o modrých zónách, víte někdo, co to je? To jsou místa na této planetě, kde je nadstandardní výskyt stoletých lidí. Tak když je studujete, tak víte, že to jsou, vždycky tam je jeden společný prvek a to je to, že ty lidi žijou, kde bydlejí. Že jsou obklopený svýma blízkýma lidma a že žijou tak, jak já jsem měl možnost to zažít v tom Midleftu, jak jsem se to snažil přeříkat. A myslím si, že čím víc budeme lokalizovat, tím víc se nám může vyskytnout těch modrých zón, že to vlastně může být i u nás, pokud přestaneme chlastat. A myslím si, že úplně nejvíc lokalizaci poděkujou mladí lidi a starí lidi. Mladí tyhle ty jako děti, protože téma rodičovství, kdo jste to zkoumal, víte, abyste vychovali zdravý děcko bez traumat, potřebujete 2,75 přítomného dospělého. To uhnaná maminka na mateřský samotce nikdy nedá, která čeká na tatínka, až se vrátí z hypotéky. Pokud žijete v obklopení sousedy, kteří jsou pro vás blízcí lidé, nejsou to cizí, tak je to prostě úplně jiný mateřství, úplně jiný dětství a nemáte tam ten fenomén toho těch jesliček, jak jsme ho tady se Simčou zmiňovali. Je větší pravděpodobnost, že to dítě nebude tak traumatizovaný, jako jsme byli my, který jsme tímhletím systémem tý uhnaný maminky prostě osamocený prošli. A pak starý lidi. Já nevím, kdo máte kolem sebe starý rodiče, dědu s babičkou a je někde jako v pytli u televize, u nějaký obrazovky, osamělej, tak víte, že to stojí za to udělat už kvůli ním a už kvůli nám, protože pokud bude mi to štěstí, tak se toho taky dožijem. A být osamělej na stáří, to já nechci teda. Tak to je všechno.